Takže čau kňouk lidi, vidím vás u dalšího videa, tentokrát musel jsem přijít na to, jestli to natáčí. Jo, tentokrát vás vítám u hry Mortal Kombat. Zatím to hraju, bohužel na mobilu. No, to se doufám brzy změní. A přemýšlel jsem, že bych to pak, že já už si plánuju pomaličku, co bych natočil na vánoční speciál, ale tak mě spíš napadlo, že bych teďka zkusil natočit ten Mortal Kombat, uvidíme, možná to natočím jako speciál. Já teda mám nahrát asi 2 hodiny off screenu a jak vidíte, mám level 10. Jo, to moje jméno je špatný, já vím. Já ten účet už mám pořádně staré, ale já bych normálně jako asi každý normální člověk zná Mortal Kombat, nějaký ty scénky vystřihnu. Takže jak vidíte, já mám trochu už takové postavičky. No, mám golden postavičky. Chtěl bych udělat pak třeba opening. Dneska jsem koupil škorpiona, jak vidíte ještě, tak si ukážeme tady zápas 5/6, tak jako to jsou fakt dobré postavičky, podle mě, jako já jsem borec, to ví každé. No ale, tak co bych měl říct. Jsou skoro v prostředku online hodiny, jako tak to nemyslím. Teďka je přestávka, tak asi tak, hodina. Tak já jsem to zrovna doobědval, tak se snažím ještě kousky rýže vysunout ze zubu, ale není jdem hrát. Je rok. Klikačka bude mít. Asi chápete už to, co jde. Říkám takový ty momenty, vystřihnu, protože mě by to YouTube algoritmy trošku jako. Vidíte, mám skill. Měl by se ještě trochu bránit taky. Au, au. Já hraju takové styl, že prostě beru jenom jednu postavičku. Ježíš, já jsem mám na... Ježíš, já jsem retard. No tak. Hraju na mé battle mod, tak dorazíme tady tímto. Tak, to stačí. A tak. Musím to vystřihnout, sorry. No. Tak asi už normální člověk asi ví, co je jako to za hru, ale pro vás, milí neandertálci, jsem to vysvětlil snad dostatečně. Je to plošinovka, v které bojujete. Tak si zahráme tady proti Monk, Surian a Sub-Zero. Je vám nějaký Okano, Škorpiona a toto, co, wait minute, nevím, co toto je, jako nemám ani tušení, ale, OK. Tentokrát bych zkusil zahrát něco, já bych pak chtěl zkusit nějaký challenge, ale tady v tom videu asi nic moc takového dělat nebudu, protože to je, prostě takový. Tak, do obrany. Jop, takový komba. More. Já bych na něj použil hned tady tu abilitku, akorát. Jastovíčka trošku. Já chci použít, já vám chci ukázat tu druhou. Hlavně i sebe, protože říkám, já škorpiona mám ode dneška, takže já vůbec, jo, tu druhou abilitku, na to se podíváme. Jo, to je přinejmenším zajímavá. Tak, výhra. Easy win. Kdyby něco Victory pouze mám jenom na tým borcovi bez toho trička, tak na škorpionovi bohužel nic nemám. 3 duše. No problémo, to jde, 15 coinů, tak jde. Možná bychom si mohli dneska ještě otevřít silver pack. Já vím, že silver pack je úplně k ničemu, ale... Já jsem, jo, trochu vidíte, já jsem ty věže trošku už hrál, ale... No tak, chápete prostě. Já jsem potřeboval něco nahrát, já jsem na video nechtěl začínat úplně od začátku, ale... Nevím, proč jsem nezačal úplně od začátku, prostě nevím.
Já bych potřeboval taky vylepšit určitě postavičky pořádně. Škorpiona bych chtěl hodně polevlit. To minimálně. Toto je Poison Bell, Fire Status, Effect Slowly, Dynamo, ježiši. Zachlůvnu mě angličtinu za nějaké půl hodiny, za nějaké půl hodiny a 5 minut budu mě angličtinu, tak. Tak. Trochu toho kombatu. Již já jsou retard. Levé retard, jo. Já se omluvám za ty slova, doufám, že mě jako nebude tady bužerovat. Ježi, já v omluvě řeknu ty slova. Budu držet jazyk za zuby. Tak a tak a tak a tak asi ty poslední. Vidíš, že ten mě dává. No, vidíš. OK, další výhra. Prohrál jsem já vůbec? Jo, prohrál jsem vlastně proti tomu. Jak se tomu nedává? V Nightmare zápase proti Jasonovi, kde měl 28 000 životů. Jak ten se někdy mohl přečíst, tady jsou ty abilitky dole, jak vidíte, vždycky postavy. Luke, Luke je na šrání jaru. Škorpion, Kano, kašlu na to. Možná ještě pak budu točit sérii z Assassin's Creed Valhalla, a to když tak až po Vánocích, a možná, neříkám určitě. A tak nevím. To jsem vám jen tak chtěl informačně říct a uvidím, možná sem pak dám nějakou muziku ještě tady nakonec a uvidíme. Jo, toto přesně počkej. Sakra, tady ty nějaké si namakané. Tak, kap. Já dám úplně ten nejmenší damage, what? On použije abilitku, to je špatný. Jo. No, není úplně slabší. Chtělo by to taky tam dávat nějaký fatalitky, akorát ne, zapomeňte na to. Mě by za to YouTube řekl pápa a to by bylo taky pápa doslova. Je to třetí zápas ze 6, tak já jsem vám chtěl ještě ukázat, jo, to je přesně po tajném zápase. To nevím, jestli víte, co je, ale uvidíte, nechte se překvapit. Tak si užijte tady ten zápas a prostě zatím čau, uvidíme se až tam. Takže doufám, že se vám zápas líbil, tak aby se pan tady toto prasečí hlavu budeme ničit. Takže už asi jako víte, co to bude, ale pro mě je to těžký. Pro vás to bude prasečí hlava. Jo, toto byla prasečí hlava. A jdem se otevřít ještě balíček, dostal jsem za to 1 litr, tak já vám ukážu opening tady jednýho balíčku aspoň. Ať aspoň máte tušení, i když asi máte, pokud to hrajete na mobilu, nic neříká. Já si jenom tady balíčky, dá to tap card packs, zůstalo zblblé. Já mám ještě bronzové balíček, to dívejte, tak si otevřeme ještě bronz. Musím si kontrolovat, říkám, že za chvíli mám hodinu, tak je půl, takže mám ještě docela dost času.
jsem teďka musel jít rozbít ledy na zahradu na sudy, tak do sudu. A máme upgrade na specialetek, takže to mě teďka úplně nezajímá. Já koupím silver pack, v ním máme jedného silver cheatera, další dvě, úplně random karty. Jdem to prostě koupit, otevřít a nevím, třeba nám tam padne něco zajímavého. No tak, speciál tak pěkně nám tam svítí. Pak máme... Brez čest. To bychom spojili, bude to pětkové armor, což je poho. Takže... Nice. A postavička... Je úplně k ničemu. Zkrátím to, k ničemu. Nepoužívat tady tu postavičku, spálit, vyhodit, zabít. To jsem taky dneska kupoval tady ten balíček, mohl jsem dokopit na video, kdybych nebyl takové... Tak... Gold cheater... Počkej, co mi tam může vlastně padnout. Special attack card, support card, equipment card, gold cheater card, je tam stopně, je tak jako random card. What the fuck. No a já bych se asi u tady to videa s vám chtěl rozloučit, pak bych třeba udělal nějaké vánoční speciál tady z té hry, jako úplně jako něco, má nějaké mega drahé balíček, jaký tady Assassin's Scarlet pack. Nebo tady Diamond MK11 pack. Takový. Bych něco takového koupil, pokud tam bude ještě v té hře. Protože Brawl Stars to teďka točit nebudu, nemám to v plánu ani. Mám tam teďka skoro nějakých 11 000 trofej, tak... Nebo bychom mohli nakoupit souly nějaký tady třeba za 5... To ne, zase třeba jako takovou přirozenou částku. Tady, jo, 150 tak maximálně. Nebo nějakou postavičku, jak chcete. Je to na vás, klidně si to odhlasujte v komentářích, co byste chtěli. No. A já bych se tímto s vámi rozloučil. Počkat, jo. Teďka bych se s váma chtěl rozloučit už. Přeji vám hezký den v této zimě. Je tady mlha, jak... Možná to vyjde dneska, možná zítra uvidíme. Dneska prostě je 24. Tak možná to vyjde 24. 25. uvidíme. A teď se s váma kompletně loučím, takže čauky, mňauky, čus.